Ahoj, já vítám u nového videa a tentokrát je to ne, jako, není to ze hry. Pozor, toto video není ze hry. Je to můj, asi poprvé dělám týho tutoriál. Snad to nebude něco hroznýho, jo. Takže je to tutoriál. A zajímalo vás totiž, jak spustit hru, která se jmenuje Happy Wheels. Jo, teďkon, teda začít na Google Play, zadat Puffin, což je vlastně webbro, prostě je to je to prostě prohlížeč, nepotřebujete nic vlastně zvláštního. Takže se stáhnete a to je tak vlastně všechno, takže se ho stáhnete. A potom už jenom vlastně uděláte jednu jedinou věc a to je, že zadáte, prostě napíšete do vyhledávače Happy Wheels. Je to normálně Happy Wheels, nic jiného prostě nepřidáte. A poté už děláme jenom jednu jedinou věc. A vy uděláte už jenom jednu jedinou věc. A to je, že kliknete vlastně na první odkaz. Teda pokud bereme reklamu, jo. Klikneme vlastně na první odkaz a máme tady tohle. Dáme jenom Play Happy Wheels a spustí se nám celá hra. Jo, teď jsem trochu mi to křičelo. To je fuk. Jo, a ještě jsem udělal screenshot. Nevšimejte si to. Prostě se mi to nepovedlo. Ale to je jedno. Teďkon teda máme tady tu hru, ale pozor. Teď si tu hru dejte do full screenu, jo? Já vím, je to docela obtížný, jak je to na telefonu, ale dejte to do full screenu, hodí se vám do full screenu, teď jsem vám zase špatně udělanou obrazovku, ale je to tak. A teď, pozor, klikněte na ty tři tečky, co jsou tam dole. Klikněte na ty tři tečky, neklikejte na tu klávesnici, jo? Klikněte na tři tečky. A jo, teďko jsem právě kliknul na klávesnici. Klikněte na tři tečky a objeví se vám toto. A už jenom klikněte na jednu jedinou věc, a to je ten gamepad, nebo prostě takový to hrací, a objeví se vám toto. To je vlastně úplně všechno. Tady se ještě můžete potom přes to osobní kolečko vybírat, jakoby, jaký tlačítka tam chcete, a už potom můžete normálně hrát. Tak jo, snad se vám to líbilo a uslyšíme vás příště a ahoj.